starší tečka, ale tu malou nemůžu najít. Zašel jsem hodně stačí. Tak to je on. A teď jsem tam ukážu, jak bude baštit. Už utíká smrt tady. Se na něj končí. Teď mě tady napadlo. A už utíká. Tam je. To si to je mega. Mega vám si ukážu, co se jde. Tak to je on. Už jsou tady oba. Jdeme na map. Jdeme na bašku. No. Tak, šikujte tak. Měli jsme si to tenhle den blendě, protože byly ty bolstky a desky, ale to nevím. Tady mám už pro ně konzervy, takže mám tohle od Rena. Mám na rybí. To jsou jídlo. Beru. Takže to máme, ano. To je to vidět, to máme. Zaběru to je bašní oba. A tady máme naši malíčky. Zachráněný koťátko v popelníku. Jsou jí teda 4 roky, ale krásné. Takže to jsou naše dvě kočky. A pokud byste chtěli další video, nechte tady komentář, like a určitě mi dejte odběr, ať má chvíli, že pro vás dělá. Díky moc. Love it.